Jak to? Prostě nemají se rádi. Aha. Přitom jsou spolu 4 roky, jo. A nemají se rádi. A kolik je mu? 4. 4 roky, jo. No to je gol. Teď v dubnu mu budou 4. To je macík teda. Čurda, jo? No jo. Já jsem mu nechtěl dát žádný jméno. Arte, pojď ke mně. Tady pojď. Tady si sedí. Jde auto. Zůstaň. A jsem říkal, sežereme ho až trochu povyroste, no a nakonec jsme ho nesežerali a teď už mi je to líto.